Dobrý den. I v uplynulých dnech pro vás televize TVS mapovala, co je nového v Hodoníně. Vítám vás u sledování magazínu, který začneme dobrou zprávou pro zaneprázdněné rodiče s dětmi. Těm nabízí pomocnou ruku místní Family Point. Projekt Trojlístek zhromažďuje zájemkyně o roli náhradní babičky. Potřebujete pomoc s malým dítětem a nemáte po ruce volného dědečka nebo babičku? Hodonínský Family Point vám domluví náhradní. Jde o službu, která se velmi dobře zaběhla v Brně a nikde jinde v Jihomoravském kraji zatím není k dispozici. Vyvstalo spousta dotazů od rodičů, že by eventuálně chtěli i prodloužit otevírací dobu v mateřských školkách. A tím, že nám byl nabídnut zapojení se do tohoto projektu od Centra pro rodinu v Brně, tak jsme samozřejmě souhlasili a byli jsme rádi. Projekt se jmenuje Trojlístek a poprvé se ho podařilo uvést do života ve Vídni, kde už funguje 40 let. V Brně už ho využívají stovky rodin. Spočívá v tom, že rodina získá kontakt na prověřenou ženu, která má chuť a čas za menší odměnu pomáhat s dětmi. Když si obě strany vyhovují, spolupráce založená na přátelském vztahu může začít. Náhradní babička vyzvedává dítě ze školky nebo ho zaveze do kroužku. My v současné době máme asi 13 zájemců ze strany těch babiček. Hledáme tedy náhradní rodiny nebo ty rodiny, které by měly zájem. V současné době jich máme pouze 3. Budoucí náhradní babičky v Hodoníně už mají za sebou pohovory. Museli vyplnit dotazníky, protože koordinátory projektu zajímá nejen jejich vzdělání nebo zkušenosti, ale také třeba to, co na jejich zájem o tento druh přivýdělku říká jejich vlastní rodina. Jeví se nám velmi dobře, určitě jsou tam šikovné babičky, které chtějí spojit se s tou rodinou a s tím dítětem. Trojlístek totiž počítá s tím, že doporučená odměna 50 korun za hodinu nemůže být pro zájemkyně hlavním nebo jediným motivem. Může jít o ženy, které mají vnoučata odrostlejší nebo na ně marně čekají. První kontakt mezi rodinou a potenciální pomocnicí je zdarma. Platí se případně až ty další. Městský úřad a Family Point jsou pak nejen zprostředkovatelem, ale případně i tím, kdo bude pomáhat řešit neshody mezi oběma stranami. Nemocnici v Hodoníně se už 8. rokem daří vyměňovat stará lůžka na odděleních za moderní. Je to hlavně díky obcím a městům z okolí, ale i některým velkým firmám. Obměna lůžek v nemocnicích je téma, které je aktuální pořád. Lůžka jsou drahá a než se podaří postupně vyměnit ve všech odděleních, může se začít znovu. Nemocnice TGM v Hodoníně proto už v roce 2006 vyhlásila sbírku, která jí v tomto pomáhá. Už má za sebou 2 kola a třetí právě probíhá. My vlastně jsme zahájili v prosinci 2013 třetí etapu, která zatím je nejúspěšnější. Hlavně se na tom podílely obce, které spádově patří do Hodonínské nemocnice. Třetí kolo sbírky už má za sebou významnou metu. Za půl roku trvání se podařilo překročit částku 500 000 korun, což u druhého kola trvalo 3 roky. Momentálně tedy zbývá doplnit necelých 30 lůžek. Vedení nemocnice počítá s tím, že sbírka bude pokračovat. Bude potřeba také dovybavit hemodialýzu po jejím přestěhování. Nová lůžka ale nejsou jedinou prázdninovou novinkou v Hodonínské nemocnici. Pacienti mohli zaznamenat práce na chirurgickém a interním oddělení. Došlo i k dalším opravám a modernizaci. Týká se to hlavně koupelen, sociálního zařízení, ale také některých pokojů. Nového a příjemnějšího prostředí si užívají v Hodoníně nejen pacienti uvedených oddělení, ale i zaměstnanci. Někteří dostali v rámci prací například nový nábytek. Univerzita volného času patří už k tradiční nabídce Městské knihovny Hodonín, určené především obyvatelům města v důchodu. Letos bude možné kromě toho studovat i jednu pražskou univerzitu. Senioři v Hodoníně a okolí dostanou další možnost vzdělávání. Budou studovat díky knihovně na České zemědělské univerzitě v Praze. Pokud úspěšně vydrží celé stanovené období, dočkají se dokonce slavnostní promoce v aule univerzity. Městská knihovna pořádá nový jako projekt, je to virtuální univerzita 3. věku. Je to vlastně, že senioři nemusí jezdit za vzděláním do škol, ale že vzdělání přichází za něma. Pražská univerzita zajistí přednášku na digitálním nosiči, horníčtí studenti si ji nechají v knihovně promítnout. Mohou oni pak společně diskutovat nebo si udělat test, který prověří, jak jí porozuměli.
Téma prvního semestru už je stanovené, což ale neplatí pro ty další. Momentálně tento semestr jsme vybrali čínskou medicínu na našich zahrádkách, jinak pak ta skupina, která se sejde, si téma zvolí sama z daných témat, které nám ta univerzita nabízí. Vybírat bude opravdu z čeho. Nabídka je nejen široká, ale i tematicky pestrá. Seniorští studenti mohou získat nové vědomosti v oblastech astronomie, barokní architektury v Čechách, dějin oděvní kultury, geometrie, lesnictví nebo hudebních nástrojů. Přednášky se budou konat od 1. října vždy o 9:30 dopoledne. Kurs jich obsahuje 6. Studium spočívá v tom, že je za rok 2 semestry. Prakticky každý semestr ten účastník dostane pamětní list, pokud absolvuje, no a po 3 letech, vlastně po 6 semestrech, dostane osvědčení studenta univerzity 3. věku. Současně s touto nabídkou platí samozřejmě i každoroční výběr témat pro takzvanou univerzitu volného času. Městská knihovna Hodonín ji nabízí každoročně a podzimní semestr roku 2014 má v programu celkem 17 témat. Tradičně jsou mezi nimi ta počítačová nebo jazyková. Vzdělávat se ale bude možné i v oblastech feng shui nebo zahrádkaření. Vyhledávané seniory budou určitě i kurzy regenerace zraku nebo protáhněte své tělo. Doufám, že vás zaujala nejen nabídka studia v knihovně, ale i všechny novinky z Hodonína. U těch dalších se s vámi těším na viděnou.